23:45 a ještě tady nikdo není. Za chvílku by jsme měli mít sraz tady v Liberci na odstartování toho letošního adventního běhání. 23:50, sraz tady u stromu a zatím ani duše. Jak to bylo u vás, jak to bylo ve vašem kraji, jak to bylo v Praze, jak to bylo v Ostravě, jak to bylo v jiných místech České republiky, jak to bylo s vaším startem vašeho adventního běhání. Tak čekáme na 12. hodinu, protože ve 12 se prostě vybíhá tady z místa od Liberecké radnice a je nás tady opravdu hodně, opravdu hodně. Ale před tou 12, když jsme vybíhali, tak bylo -3, tady odhaduju tak -4, prostě klasika Liberec, je to na sněhu, kde jinde to máte? Jarda, děkuji. Krištof. Lucka. Petr. Linka. Lucie. Anča. Ana. David. Lucka. Kuba. Verča. Jirka. Sůně. On nebude chtít. Já už jsem to říkala. Už jsem říkala, už jsme všichni. Až na jednoho, který to fotí. A tamhle to je flash. Flash. Pokud zvažuješ, že se připojíš a pomůžeš potřebným dětem, tak tady dole je link, stačí kliknout a rozběhnout se. Pojď do toho s námi, adventní běhání. Prostě běž.